Když jsem původně nechtěl. Vy tam uvidíte, ne, pojď, vykoukni pěkně. Ať vidíte pivní mouchu, vole. Ze žratou, která se objevila až odpoledne, vole. No já vás natáčím, dobrý. Natáčím. Vrťte peněženku. Bahínko. Ježiš, to nerozsekal. Vítej. Tak jeď dolů, já tě otočím. Ale je to měkoučké. Tak jeďte, mám málo baterek. Měl jsi z dolů a zachránil jste ti. A teďkou nám ze spodu. Kdy jsi šlapal nahoru? Tam je v Lojdole. A do druhý údolíčku vyjezdíme a bydlíme. Možná i naše kolubka tam někde. Možná to není krutý trošku, viď? Ale jde slušně. Hej ty. Hezky vibrace. Dobrý, hej. Přežil to. Jo. Tak tě pěkně spodáš. Byl na pát, vole, tohle. Ty se rozjela, Jozy. Tak to tady kolem mě prosvišti. Řekni háj. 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 Já to tipnu a vylezu na ven. Já to beru! Pojď! Dobře ty. Udělal jsi rozumnou věc. Já na tohle vztahu, já to nemám. Tam dolů jedem. Haj. Kde se na to kříká? Ty do stolky tam věl? Jo. Máme se plahočí, taková tečka. Sám samotinkej. No to nebude na 5 minut, co je tlapit. Co myslíš?
Tam je asi vzduchka někde ještě. Pokračuješ, jo? Tak jde za ním. Ty vole! To bylo? Co to bylo, tyhle kokuté? Pojď, je to v pohodě! Okay. Děkujeme! Tak pojď! Už se... Myslím, že to tam máš pěkný! Tak si to na uvaz konec, viď? Pojď! Ty vole! Jo, už ti dávno točím. Už ti točím. Hezky! Co
Kde v prdel, ne? Pojeď! A opatrně! Opatrně. To zvládneš. Tak to je jak spluš. Kanón smrti. Jak to nebylo, tak umrzlo. Ale je to libový. No, je, a teď to namrzlí a ulítne ti to. Dobře. Šupky jdou. Je, no. Jeď to tady po prdeli k fíčkovi. Bacha, tady je kamen. No, jsou všude kameny. Pojeď! Má nějaká tlama. To je brutální, viď? Ohohoho. Dobře. Hezky, bratře. No, to vidím. Jedeš, Peti? Ať nejsi moc daleko, šopni to po prdeli. Tak to? Tady jsme dojeli? Fíku! Černá sjezdovka. Všude kolem mě. Dáme kousek s tím ještě.
Jo. Dobře, on to dál. Pojď. Pojď, nemám kilometr filmu, ty vole. Dej si to poklusem. Dělejte. Nechoď mi v stopách, srabe. Pojď, nezdržuj. Makej, vole, jsi kus snowboardiáka, ne? Hele, Peť. Vy to dokážete. Yeah.